Miliony lidí přicházejí oplakávat papeže Pia XII. A dát poslední sbohem muži, který byl za svého života nazýván andělským pastýřem, bílým otcem, papežem míru, ochráncem lidí. Jeho tělo bude uloženo do podzemí baziliky svatého Petra, jednoho z nejsvětějších míst církve. Pius XII. Byl ctihodným božím služebníkem, který žil svou víru s heroickou mravností. Premiéra umělecky průměrné hry Náměstek v roce 1963 rozpoutala drama. Tato divadelní hra představila Pia XII. Jako tichého společníka nacistů. Jak by mohl mlčet člověk, který sám sebe považoval za Kristova zástupce na zemi? Vatikán nemohl dění nijak ovlivnit. Protest z Vatikánu by situaci ještě víc zhoršil. Kdyby byl Vatikán k nacistickému režimu a jeho zločinům kritický, mezinárodní veřejné mínění a mnohé vlády by reagovaly mnohem dříve. Papež nemohl rozhodně jednat, aniž by si uvědomoval následky. Papež měl větší obavy z komunismu než z nacismu. Nebyla to ani velká křížová výprava proti nacismu, ani okázalé prohlášení. Byla to doba zpráv a gest. Nevíme, jestli to tak bylo správně nebo špatně, protože historie se nedá vrátit zpět. Mohlo se ale dosáhnout nezvyšování množství obětí a záchrany židů před vyhlazením. Existuje tichá konspirace, která zachraňuje životy. Ale existuje i tichá spoluvina, která životy likviduje. Tuto spoluvinu, myslím, vidíme u Pia XII. Ta věc dosud není uzavřená a nikdy nebude. Je to problém, který vyvolává emoce a na který je možno mít různé názory. Hra Rolfa Hochhuta Náměstek měla premiéru v roce 1963. Byla to zvláštní éra života mladé Německé spolkové republiky. V době raných 60. let se hodně diskutovalo o tématu viny. Probíhaly v té době osvětimské procesy a také velký proces s Adolfem Eichmannem v Jeruzalémě. Tehdy docházelo ke generační změně a mladá generace se ptala těch starších, jak se chovali a kdo může za ty zločiny proti lidskosti. V této situaci se objevila hra Náměstek a nastolila extrémní etickou otázku. Jak se má jedinec v takové situaci chovat? Z ideologického hlediska je jasné, že to dílo iniciovaly tajné služby Sovětského svazu, které chtěly diskreditovat památku Pia XII. A současně celou katolickou církev.
V 10 letech jsem zažil deportaci Židů z Hessenu. To nastolilo otázku, jak reagovali zástupci Kristovi. To byl motiv napsání Náměstka. Pius XII. Eugenio Pacelli byl od první chvíle, kdy byl zvolen biskupem, vynikající osobností katolické církve. Není pochyb o tom, že Pacelli byl vynikajícím diplomatem. Byl také člověkem, který pocházel z černé šlechty. Jeho otec měl ve Vatikánu velký vliv, stejně jako jeho bratr. Od počátku se mu dostalo toho nejlepšího vzdělání. Spojoval v sobě úžasnou intelektuální kapacitu se zbožností. Byl to velmi elegantní člověk s nespochybnitelnou prestiží v katolické církvi. Byl vyslán jako papežský nuncius do Německa. Pacelli byl nunciem v Německu od roku 1917 do roku 1929. Odvedl tam skvělou práci, byl to ten nejlepší nuncius, který v Německu sloužil. V Německu se Pacelli setkal s rapidně se měnící situací. Po skončení první světové války začaly šovinistické pruské mozky, ponížené porážkou, připravovat další válku. Němečtí militaristé plánovali dobře. Stanou se brzy mistry bleskové války, jen co se objeví vhodný politický vůdce a válečná příležitost. Devastace po první světové válce a mírové podmínky z Versailles silně destabilizovaly mladou republiku. Politická a ekonomická situace dnešního Německa je složitá. Není to jen výsledek prohrané války, ale především výsledek přílišného útlaku někdejších nepřátel Německa. Politický systém byl také nestabilní díky rozporům mezi jednotlivými stranami, které podporovaly vládu, a k destabilizaci přispěla i agitace protivládních stran. Všechny tyto faktory působily v době globální finanční krize na konci 20. let. Díky této krizi nebyla Výmarská republika schopná řešit narůstající problémy a přispěla tak k růstu radikalismu, extremismu a zejména nacionálního socialismu. Nacionální socialismus se začal transformovat z ideologického hnutí se všemi svými argumenty do něčeho jako náboženství s vlastním vyznáním. A ústřední postavou se stal Adolf Hitler. Ideologie nacionálního socialismu byla silně postavena na populismu a rasismu. Člověk byl hlavně chápán jako stvoření, které neustále bojuje, a to většinou v rasovém boji. V tomto rasovém souboji
To měla být především árijská rasa, která měla zvítězit. A Německo mělo být tím státem, který vítězství árijské rasy přinese. Národ, který si neudrží rasovou čistotu, zahyne. Účelově vytvořený mutující virus antisemitismu dokázali nacisté velmi dobře využít. Židé se stali obětními beránky za všechny ty katastrofy minulosti. Máme německé divadlo, německý film, německý tisk, německou literaturu, německé umění a německé vysílání. Často bylo namítáno, že není možné odstranit Židy z umění a kulturního života, protože jich je tam hodně a my nedokážeme jejich místa zaplnit. To se ale ukázalo jako nepravdivé. Pohledávky nepřátel, inflace a nezaměstnanost způsobily německému lidu mnoho hořkosti. Lid stál vyčerpaný a bez vůdců před zkázou. Nepřátelé využili naší slabosti. V tomto období rozkladu založil bývalý frontový bojovník ze světové války Adolf Hitler nacionálně socialistickou německou dělnickou stranu. Jeho ideje se staly pochodní nesenou příslušníky SA. Z několika mužů vznikla mocná politická armáda. Eugenio Pacelli byl velkým přítelem Německa. Mluvil německy, byl znalcem německé kultury a měl tu zemi rád. Musíme ho chápat jako velkého germanofila, který žil 13 let v Německu jako nuncius nebo člen nunciatury. Byl pyšný na svou znalost Německa a pochopitelně znalost Němců. Zajímal se proto i o německou politiku a pokoušel se být i její součástí. Pacelli vnímal ranou nacistickou stranu pozitivně. Hitlerův pohled byl blízký tomu katolickému, který tenkrát v Německu existoval. Sympatizoval s přednacistickým Německem a rozuměl nacistickým myšlenkám. Kolem roku 1930 se vrátil do Vatikánu, aby převzal významnou pozici kardinála státního sekretáře. Leden 1933. Adolf Hitler se stal německým kancléřem a sdílí politickou moc se stárnoucím prezidentem von Hindenburgem. 30. ledna byly v Německu vrženy kostky. Myslím, že nepřátelé, kteří se kdysi smáli, se už nyní nesmějí. Hitler udělal jednu věc velmi dobře. Změnil postup a vytvořil koalici konzervativních stran a katolických stran, které ho od počátku podporovali. Proč? No, protože tyto strany viděly, že Hitler přináší pořádek a že je tím mužem, který může obnovit ztracený společenský řád. Volby 5. března 1933 skončili vítězstvím nacistické strany, ale opoziční strany zůstaly.
zejména levicové strany, sociální demokraté a komunisté. Byli neutralizováni, a to zvláště komunisté, vězněním v koncentračních táborech. Strana Adolfa Hitlera se dostala k moci normálním demokratickým způsobem. Volbami. Proto také v té době Nuncius, stejně jako všechny ostatní vlády ve světě, udržoval s Německem normální politické a diplomatické vztahy. Centrum byla Německá katolická strana, jedna z nejdůležitějších ve Výmarské republice. Osudový okamžik pro tuto stranu přišel 23. března 1933, kdy strana hlasovala pro udělení absolutní moci Adolfu Hitlerovi. Když naši stranu tvořilo teprve 7 mužů, měla už 2 základní principy. Za prvé, bude to strana se skutečnou ideologií. A za druhé, bude to nekompromisně ta jedna jediná síla v Německu. Jeden výklad říká, že existoval souhlas Vatikánu s likvidací strany Centrum v roce 1933 výměnou za podpis konkordátu mezi Hitlerem a Vatikánem, takzvaného Říšského konkordátu. Vatikán nechtěl tak mocnou katolickou stranu, ne počtem hlasů, ale svým politickým a společenským vlivem, jak to bylo v případě katolické strany v Německu. Pokud jsou katoličtí vůdcové voleni občany, mají tendence zastupovat spíše zájmy občanů než zájmy Vatikánu. Říšský konkordát podepsal v červenci 1933 kardinál, státní sekretář Vatikánu Eugenio Pacelli a německá vláda. Byla to smlouva mezi Německou říší a Svatým stolcem. Podepsání konkordátu bylo pochopitelné, protože církev tak chránila své vlastní zájmy. Vše vyplývalo ze situace, která vznikla. Jako vždy papežové a kardinálové mysleli na zájmy církve a zájmy katolíků a také na ekonomiku a pokojný život národních církví jako v Německu. To vše měli na mysli při jednání s Hitlerem. Například jedna z věcí, které Hitler akceptoval, bylo vyučování náboženství na německých školách. Prodal Vatikán levně. Konkordát s Německem vedl k represím katolické strany. Umožnil akce proti katolickému duchovenstvu a měl další velmi vážné důsledky pro německé katolíky. Na druhou stranu si myslím, že Pia to moc nezajímalo. Pius to bral v té chvíli jako jednání s politickou mocí a proto s tím souhlasil. Zatím netušil, v co všechno se tato situace vyvine. O co se Hitlerův režim snažil? Myslím, že hledal uznání a mezinárodní podporu, aby mohl ve světě tvrdit, nejsme tak špatní, jak o nás propaganda tvrdí. Šlo o politickou legitimizaci. Hitler mohl tvrdit, že je hlavou státu s diplomatickými vazbami a také s konkordátem, jak bývalo tradicí. Konkordát není posvěcením režimu, ale dává v tomto režimu, který je snad demokratický, prostor pro svobodu a lidská práva. V tomto konkrétním případě práva pro katolíky.
Pro katolickou církev jádro konkordátu tvořily mládežnické organizace, protože pro církev bylo velmi důležité kontrolovat vývoj mladé generace. Stejně to ale měly totalitní režimy, jako například italský fašismus, které chtěly mít mladé pod kontrolou. Od roku 1935 byl osud Židů spečetěn. Byli okrádáni o svá práva, jejich pozice byla marginalizována. Legislativa je nutila k emigraci, zbavovala je práva na smíšené sňatky, židovští intelektuálové byli vězněni. Bylo to naprosto zřejmé a člověk jako Pacelli, státní sekretář, člověk, který Německo znal, to nemohl nevidět. Hitler nesplnil své sliby, což pro něho bylo normální. Týkalo se to všech států, které s ním jednali. Postupně to překročilo všechny normy civilizovaného chování, a bylo to neudržitelné. Křesťanský kříž musí být odstraněn ze všech kostelů a katedrál a bude nahrazen nesmrtelným symbolem Německa svastikou. Článek 30 německých církevních zákonů. Berlín 1935, 700 tisíc mladých muselo opustit protestantské mládežnické organizace. Evangelická mládež Německa vstup zakázán. V roce 1937 se Pius XI. Rozhodl intervenovat, protože nemohl pominout fakt, že konkordát nepodepsal Hitler a Pacelli, ale Pius XI. A tehdejší prezident von Hindenburg. V roce 1937 papež Pius XI. Publikoval encykliku s německým názvem Mit Brennender Sorge, což by se dalo přeložit jako s palčivou starostí. Mit Brennender Sorge má dva hlavní významy. Za prvé je protinacistická a říká, že křesťanství není jako nacismus. Za druhé uvádí, že některé prvky nacistické ideologie, včetně rasové teorie, jsou nepřijatelné. Výzkumy ve Vatikánském archivu, který se nedávno otevřel, objevily četné rukopisné poznámky ohledně encykliky, než byla vydána. Jsou to poznámky Pacelliho. Je to logické, protože on byl jedním z nejdůležitějších a také tu situaci znal. Mit Brennender Sorge je jasné odsouzení. V úvodu uvádí seznam všech porušení konkordátu Hitlerem a odhaluje ho jako proradného člověka, jako člověka, se kterým není radno jednat. To je velmi silná reakce na Hitlerův antisemitismus. To ale nebyl Pius XII., to byl Pius XI. Když v Německu proběhla křišťálová noc, byly vypáleny synagogy. Mnoho Židů bylo zabito nebo deportováno do Dachau. Pius XI. Napsal protest, ale Pacelli ho přesvědčil, aby ho nezveřejnil. 12 německých vydavatelů otisklo encykliku Mit Brennender Sorge. Všech 12 vydání bylo konfiskováno. Reakce režimu pak byla předčítána z kazatelen a distribuována. Začaly represe, pronásledování i násilí. Nacistickou reakci pak používal Pacelli jako zdůvodnění mlčení.
Vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Února 1939 se zima do celého katolického světa rozšířila smutná zpráva. Pius XI. Papež s neobyčejným charakterem, který 17 let řídil loď svatého Petra, ukončil svou pozemskou pouť. Lidé čekali na ulicích, očekávalo se dlouhé jednání konkláve. Objevil se první černý kous a ještě téhož dne odpoledne kolem 17. hodiny se objevil kous bílý. Byl vybrán nový papež. Máme papeže. Pana Eugenia kardinála Pacelliho. Byl zvolen 2. března 1939 v předvečer války. Vatikán upoutal pozornost politiků celého světa, protože do té doby bylo na Vatikán pohlíženo jako na anachronismus, který se zásadně staví proti všemu. Teď Pius XII. Určitým způsobem papežství modernizoval. Když kardinálové zvolili Pacelliho papežem, bylo to proto, že věděli, že on jediný může jednat s Hitlerem. Kardinál Pacelli intuitivně chápal situaci, protože byl sám svědkem společenských změn. Ani katolická církev, ani mezinárodní společenství nemělo tušení o rozsahu a intenzitě hrůz, ke kterým docházelo. Nemá smysl říkat, že neměli informace.
Vatikán měl miliony očí a uší po celé Evropě. 500 tisíc lidí, když bereme v úvahu duchovenstvo, laiky, oddané katolíky a špiony. Vatikán měl možná tu nejlepší síť špionů proto, aby věděl, co se děje, lepší než Britové nebo Američané. V době války byl problém dostat informace ven z okupované Evropy, zejména na východě, jako například v Polsku, kde byly náboženské struktury zničeny. Myslím, že dnes už není pochyb o tom, že Vatikán věděl, co se děje. Existují dokumenty a také některá prohlášení Jana 23., který byl tenkrát významným diplomatem a byl v Turecku. Dokumenty potvrzují, že to ve Vatikánu věděli. Člověk by také musel být slepý, aby to neviděl, protože holokaust, politická perzekuce a nacistické zločiny se odehrávaly přímo za bílého dne. Thomas Mann tyto věci odhaloval ve vysílání BBC ve známém programu Němečtí posluchači. Němečtí posluchači, 300 tisíc Srbů bylo zabito ne během války s touto zemí, ale po ní. Zabito vámi, Němci, na rozkaz těch odporných lumpů, kteří vám vládnou. Dosáhnu svých cílů veřejným odsouzením? Očekávají, že když budu veřejně protestovat, tak někdo jako Adolf Hitler zastaví pronásledování Židů? Možná by se oddaní katolíci ozvali, možná horlivá média. Věřím, že jediná akce dokáže vyvolat další podobné. Papež byl jedinou celosvětově uznávanou neutrální osobností. A pokud by on řekl nahlas, co se děje v Osvětimi, potom by Osvětim nebyla nikdy možná. Když Němci okupovali Holandsko, tamní biskupové v čele s kardinálem Utrechtu zveřejnili v létě 1942 dopis, ve kterém odsoudili okupaci a předpověděli hrůzy nacismu. Strávil jsem prázdniny v malé vesničce Forhot mezi Leidenem a Haarlemem. Jako dobrý katolík jsem každý den chodil na mši. Byla neděle a já očekával více či méně nudné kázání. Místo toho byl čten pastorální dopis utrechtského arcibiskupa de Jonga. Protestoval proti dvěma věcem, že byla holandská mládež násilně deportována do Německa na práce ve zbrojním průmyslu, a za druhé ostře protestoval proti deportacím Židů. Moje reakce byla dvojí. Jednak jsem pociťoval uznání vůči katolickému arcibiskupovi, který se zastal Židů. Na druhou stranu jsem si říkal, drahý arcibiskupe, vůbec nevíš, co děláš. Znal jsem reakce Němců, možná lépe než on, a tak jsem si myslel, draze zaplatíš za to, co si udělal. A také to tak bylo. Jak čtení dopisu zapůsobilo? Nebyly jen masové deportace Židů, ale také deportace Židů, kteří konvertovali ke katolictví. Dobrým příkladem, znamením doby, mohou být dvě sestry, Rosa a Edith Steinovy. Obě konvertovaly ke katolictví, obě byly velmi zbožné. Obě byly deportovány do Osvětimi, kde Edith zahynula. Dnes je známá jako svatá Terezia Benedikta od kříže. Papež už mezi tím napsal 4 strany nového protinacistického dokumentu. Když Pius XII. Dostal zprávy o dění v Holandsku, řekl své známé tajemnici, sestře Paskalině Lenertové, že musí zavolat do Vatikánských novin Římský pozorovatel, protože tam už část těch materiálů mají a on je musí zničit. Napsal tenkrát, pochopil jsem a přesvědčili mě o tom i Židé,
že je lepší jednat a nemluvit. Ale nejednal, jak měl. Z morálního hlediska měl mluvit a přitom mlčel. Morálně měl pomáhat více bez ohledu na následky. Co kdyby Hitler zaútočil na Vatikán, protože Pius XII. Mluvil? No dobře, on přece zaútočil na jiné země, protože nebyli sticha. Münsterský biskup von Galen se proslavil vystoupením proti nacistickému programu eutanázie, tedy vraždění mentálně postižených. Galen o tom věděl. Ten program nebyl tajný. On nebyl jediný, kdo o tom věděl. Ale napsal Hitlerovi, napsal ministru spravedlnosti a ministru vnitra a protestoval proti tomu. Nikdo neodpověděl. On potom na veřejné bohoslužbě prohlásil, že je to protiústavní. Byl jeho protest úspěšný? Ne. Program pokračoval. Jediný rozdíl byl, že to nedělali veřejně. Galenův protest prostě jen způsobil taktické změny nacistických zločinů. Nedosáhl žádného zastavení programu. Člověk někdy jedná kvůli významu své akce, i když si není jist úspěchem, chce jít vzorem. Na příkladu von Galena a pastýřského dopisu holandských biskupů tu máme dva významné činy. Von Galen je příkladem ohromné odvahy biskupa, který se nebál o systému říci to, co si myslel. Byl to ale Němec. A jeho reakce zůstala omezena na Německo. V případě pastýřského dopisu holandských biskupů se jednalo o cizí zemi, okupovanou zemi, s velkým množstvím židovského obyvatelstva. Samotný protest byl především zaměřen proti obrovskému honu na Židy. Je známo, že po zveřejnění toho dopisu došlo k tisícům obětí. Věřím, že papež Pius XII. Uvažoval takto. Pokud měla intervence holandských biskupů takové následky, co by se stalo, kdyby proti nacistům vystoupil sám papež? Jestliže se považoval za pozemského zástupce Krista, nesměl mlčet, ale měl mluvit, když v jeho sousedství byl vyvražďován celý národ jenom proto, že jsou Židé. Papež udělal vše, co mohl. Nemohl zachránit každého, ale udělal vše, co bylo možné. O Vánocích 1942 ve vysílání hovořil o obětech rasismu. Lidstvo dluží tuto přísahu stovkám tisíců osob, které byly bez vlastní viny, někdy jen díky své národnosti či rase, odsouzeny k smrti nebo pomalému umírání. Vánoční projev papeže Pia 12. 1942. Bylo to správné, ale on nezmínil, že to byli Židé. Někdo si mohl myslet, že šlo o Slovany. Mnohým Polákům vadilo, že neprotestoval proti vraždám, masovým vraždám svých katolických bratří v Polsku. První silnou zkušenost s totalitním režimem měla katolická církev ve 20. století
v Sovětském svazu. Persekuce katolíků ve 20. letech v Sovětském svazu, to byla nezapomenutelná zkušenost. Někteří badatelé a média si myslí, že se Vatikán pokoušel uzavřít dohodu s Hitlerem proti komunismu. Strach z komunismu byl všudy přítomný. Pacelli byl roku 1917 vyslán do Bavorska, tehdy ovládaného bolševiky, kteří zde později založili takzvanou Sovětskou republiku. Nalezl zde, jak tomu říkal, gang ruských židů, kteří terorizovali a ohrožovali křesťanskou civilizaci. To jsou jeho slova. Není možné uvěřit tomu, že by tehdy Pius XII, který byl moudrým a pragmaticky jednajícím mužem, věřil tomu, že Stalin je hrozbou pro katolickou církev a západní civilizaci. I když je známá Stalinova otázka, kolik divizí má papež. Stalin nebyl v situaci, aby mohl zahájit proti někomu válku a nebyl to ani komunista v marxistickém smyslu toho slova. Stejně jako Hitler, to byl zastánce totality, který chránil zájmy Ruska a Sovětského svazu. Neměl zájem na mezinárodním komunismu. Trotský už byl zlikvidován. Jeho pohled na situaci byl veskrze ovlivněn strachem z ateistických Sovětů, bolševiků, komunistů. Rozhodně to tak bylo, ale není to omluva pro mlčení k deportacím židů, které se odehrávaly i v Římě před jeho dveřmi. Ano, po obsazení Říma 16. října 1943 začali být římští židé deportováni. Pokud mluvíme o tom, že papež zachránil během okupace Říma 5000 židů, měli bychom to dokázat, jít do pramenů a doložit to. Je rozhodně pravda, že mnohé kláštery ukrývaly židy. Existovalo cosi, co se jmenovalo podzemí Assisi, kde židovští a katoličtí padělatelé vyráběli falešné doklady a úspěšně ukrývali židy. Otázka je, zda o tom Pius věděl, nebo zatím stál. Stojíme před problémem svědomí. Můžeme najít celou řadu situací. Například je možné si představit nárůst persekuce. A byl tu i další scénář, který papeže Pacelliho neznepokojoval a který se týkal únosu papeže. Podnikal opatření pro případ deportace vedení katolické církve z Říma, takže to nebylo nereálné. Když se říká, že Pius XII. Jednal tak opatrně, aby neohrozil katolickou církev, tak já obvykle odpovídám, že svatí riskovali své životy, když to bylo potřeba.
arriesgan la vida cuando están obligados a hacerlo. Někdo tvrdí, že papež měl jít ven a postavit se před ten vlak, který Židy odvážel. To je idiotské. Byl Pacelli zbabělý? Nemyslím si to. Byl naivní? Rozhodně ne. Kolaboroval? Do určité míry. Byl to antisemita? V podstatě si myslím, že nějaké předsudky měl. Vystupoval příkladně? Velkým příkladem nebyl, protože jeho následovníci kráčeli po jiných cestách. Byl svatý? To musí říct historie, ale více než na historii to záleží na dokumentech a ty nemáme. Nemáme všechny prameny. Vatikánské archivy z doby Pia XII. Jsou dosud uzavřené. Protože se říká, že obraz Pacelliho jako papeže, nuncia a státního sekretáře je dokonalý, měli bychom mít možnost číst dokumenty, telegramy poslané do Berlína nebo třeba telegramy od von Galena. Proč je ukrývat? Můj názor je, že i když budeme mít všechny dokumenty, tak ta debata bude stále pokračovat. Musí pokračovat. Transparentnost dnes znamená opravdovou transparentnost, tedy mít k dispozici dokumentaci a nejen sekundární zdroje nebo názory těch, kteří podporují tu nebo onu verzi. Musí to být založeno na faktech. Až budou zpřístupněny složky Pia XII. Z doby jeho dlouhého pontifikátu, nebudou se radikálně lišit od toho, co už víme, a myslím, že to jen potvrdí. Vatikánské reakce na Hitlera, na jeho nástup i dobu během druhé světové války, na holokaust a německou okupaci Říma byly velmi, velmi nejednoznačné. Taková byla tehdy situace. Jak je možné, že když Pius XII. Zemřel, tak izraelská ministryně zahraničních věcí Golda Meirová napsala děkovný dopis, ve kterém ho nazvala neúnavným služebníkem míru. A co dopis, který roku 1946 napsal prezident židovského státu Weizmann a ministr Šarek? Pozor na omyly. Muzeum holokaustu v Jeruzalémě změnilo text o Piu 12. Už tam není obvinění z mlčení, ale otázka na jeho působení. Židé velmi přísně zhodnotili působení Pia 12. tváří v tvář Hitlerovi a holokaustu. Muzeum Yad Vashem, které se nachází v Jeruzalémě a je manifestací židovského názoru na holokaust, si Pia 12. příliš nepovažuje. I když došlo k určitým korekturám, negativní názor přetrvává. Myslel více na záchranu katolické církve než na záchranu lidstva. Musíme respektovat morální rozhodnutí druhých, i když je nezdílíme. Neobvinuji Pacelliho z kolaborace, ale z mlčení a zavírání očí. Čeho by dosáhl papežův veřejný protest? Ničeho. Neměl by žádný smysl a jen by zhoršil situaci. Každý člověk, dokonce i ten nemravný, musí vnímat svou povinnost nedívat se jinam, když před jeho očima někomu ubližují. Papež dělal, co mohl, a tiše snášel mučednictví svého vlastního morálního dilematu, jak jednat lépe. V Los Angeles existuje muzeum tolerance. Začíná slovem ty v mnoha jazycích. Jaký je tvůj postoj? Je to tvá zodpovědnost. Jak se zachoval? Proč jednal právě tak? Nesmíme se zaměřit jen na tu dobu, ale také na nás samé, protože ta otázka stojí, jak bychom se zachovali my.
České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.